Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je europoslanec pan doktor Ivan David. Pane doktore, dobrý večer a vítejte u nás opět po čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Tak protože jste členem komise, zemědělské komise v Evropském parlamentu, tak asi začneme, abyste nám něco řekl o té novele toho zákona o potravinách, protože to nás zajímá, právě uvědomí, že jsme odpadkovým košem Evropy a potraviny, které se prodávají u nás, myslím jejich kvalita, tak by na západ od Chebu vůbec do krámu nemohli. Tak jaká je ta novela o těch potravinách? No, já bych hlavně chtěl říci v prvé řadě, že nejsem členem komise, ale výboru. Tak výboru, ano. Tak to celkem jedno, ale jak si komisař sedí tedy v Evropské komisi a je to daleko významnější funkce. Takže jedná se o to, že v českém parlamentu je navrhován zákon, který by měl umožnit, aby české zemědělské produkty se ve větší míře dostaly do řetězců obchodních, které jsou až snad na jednu výjimku ve vlastnictví zahraničních vlastníků a které vyvážejí obrovský kapitál z naší země, protože nakupují levně a prodávají draho, takže mají vysoké zisky, které by jinde mít nemohly, protože tam se setkávají s trochu jinými cenami. Takže vtip je v tom, že není problém vyrobit zemědělské produkty, je problém je prodat, neboť v celé Evropě existuje nadprodukce a ta nadprodukce by byla ještě vyšší, pokud by bylo umožněno všem, aby prodali všechno, co jsou schopni vyrobit. Současně je veliký tlak obchodní komise, tedy z Evropské komise, na to, aby se vyrábělo v Evropě zejména samozřejmě východní, méně zemědělských produktů, a to proto, aby se přebytky mohly vyvážet ze západní Evropy směrem na východ a aby se do Evropy ve větší míře mohly dovážet zemědělské komodity z mimo unijních oblastí, ze Spojených států, z Jižní Ameriky, z jihovýchodní Asie, z Ukrajiny a tak dále. A to proto, že je snaha navázat smlouvy v těchto oblastech, to se netýká Spojených států, na vývoz průmyslových výrobků, na vývoz služeb a vzhledem k tomu, že řada těch zemí, o kterých jsem hovořil, má zemědělské přebytky a není schopna nic jiného dodat, tak jim má být umožněno, aby nám dodávali zemědělské produkty. Jako z hlediska obchodu se to může zdát jako dobrý nápad, ale to jenom do chvíle, než ty průmyslové podniky v těchto zemích si vytvoří svoje odštěpné závody a jaksi daně z těchto a zisky poplynou úplně jinam a ne do těch zemí, ve kterých původně ty firmy sídlily. Takže nakonec z toho stejně Evropa nic mít nebude. Já bych se vrátil k tomu našemu zákonu. Tam jde o to, že existují určité komodity, zhruba 150, které jsme sami schopni vyrobit v dostatečném množství v České republice, ale nejsme schopni je v takovém množství uplatnit na trhu, takže se k nám dovážejí takové komodity, jako je například, jako jsou třeba sýry, výrobky zpracované
z mléka, maso vepřové, drůbež a podobně. Takže existuje takový seznam, který je v tom návrhu zákona těch komodit, které by celkově měly tvořit od roku 2022 55% celkového objemu v těchto zahraničních řetězcích, přesně řečeno v těch obchodech, které mají nad 400 metrů čtverečních, a tím by bylo umožněno, aby Česká republika byla více soběstačná v zemědělské produkci. Pokud se jedná o tu kvalitu dováženého zboží, tak ta je jaksi nižší než ta kvalita, kterou nabízí čeští výrobci, a nikoliv, to však neznamená, že všechno, co se sem dováží, je špatné. Dováží se sem i vynikající výrobky, avšak někdy až potom, kdy se nepodařilo uplatnit na západních trzích, to znamená, že třeba jsou poněkud staršího data, a nebo prostě jsou to přebytky, které už prodat nelze, takže v řadě zemí existují dotace na vývoz a dotace na dopravu do zahraničí, takže třeba brambory z Nizozemí se sem dovážejí za korunu 50, ale v těch řetězcích zahraničních se potom prodávají za 19 korun. Zatímco naše brambory se nakupují za 8 korun, a tudíž v okamžiku, kdy je nabídka těch nizozemských brambor, které by byly v Nizozemí neprodejné a je potřeba je uplatnit, tak samozřejmě ty naše brambory jsou v nevýhodě. Proto například v té oblasti brambor, kde jsme vždycky byli soběstační, tak dnes pokrýváme jenom velmi malou část potřeby našich občanů. Průzkumem bylo zjištěno, že 73% dotázaných dává přednost českým potravinám. Ten návrh zákona označuje jako české potraviny jenom takové, které necestovaly do zahraničí nebo nepřicestovaly ze zahraničí. To znamená, že zde bylo vyprodukováno osivo, vypěstovány ty rostliny, byly sklizeny a zpracovány u nás. Podobně tedy s masnými výrobky. Takže to, co se nakoupí v Polsku, tady se zabalí a opatří cenovkou, tak to už není, to už by nebylo jaksi české zboží a nebylo by možné jako takového označovat. Proti tomuto návrhu existuje opozice ze stran ODS, části lidovců, TOP 09 a Pirátů, kteří se domnívají, že to tedy narušuje evropské normy a že to je chybné, že to narušuje tedy volný obchod a podobně. K tomu je ovšem potřeba říct, že volný obchod v Evropě neexistuje, protože zemědělské produkty jsou dotované, a to na západě několikanásobně, až několikanásobně víc než v České republice, takže není možné hovořit o rovných podmínkách, když zemědělci v některých zemích dostávají třikrát, čtyřikrát vyšší dotace než u nás a pak s nimi máme soutěžit. Takže můžeme soutěžit jenom nízkou cenou práce a mzdy v zemědělství jsou už tak nízké. Takže tento návrh zákona se snaží vyrovnat ty podmínky tak, aby to znevýhodnění, které má naše zemědělství, tak aby pominulo. Je pravda, že se k tomu vyslovuje taky
Asociace soukromých zemědělců, tedy proti tomu návrhu. Tu argumentaci jsem vůbec nepochopil, je nesmyslná a hlavně zdůrazňuji, že tento návrh by pomohl velkým zemědělským podnikům. Pod tím si každý představuje Babiše, ale Agrofert má pouze 2,4% celkové rozlohy zemědělské půdy, takže je to sice veliký podnik, ale rozhodně nemá tak dominantní postavení, jak si veřejnost představuje. A snaha poškodit, údajně tedy poškodit Babiše nebo ho nějak sejmout ekonomicky, potom vede jaksi k poškození všech zemědělských podniků. Ty drobné zemědělské podniky, které zpravidla nejsou schopny dodávat velká množství produktů, tak aby se uplatnili v těch řetězcích, tak samozřejmě se cítí možná znevýhodněny, ale nedává to valného smyslu, protože oni dodávají do těch lokálních obchodů a případně prodávají na trzích a podobně. Pane doktore, co ještě tady, co mě zaujalo tady taky? Četl jsem nedávno, že tady máme tak nesmyslné, to se týká zemědělství, konkrétně pastevectví, tak nesmyslné předpisy, že zatímco se ty pastevci, především ovcí na těch horách a tam v těch lesích, nemohou nějak bránit, tak vlci jim tam roztrhali jenom za letošní rok, tedy za rok 20, jim roztrhali ovce a ty škody jdou do milionů a oni se nesmějí lovit, přitom tady je jasně zřejmé, že se přemnožili. Tak jak myslíte, že by se mělo postupovat? No tak já bych především chtěl říct, že nemám nic proti divoké přírodě, ale je potřeba si uvědomit, že česká krajina je hustě osídlená tradičně dlouhodobě a že jaksi vlci už tady nemají příliš mnoho příležitostí se uplatnit, pokud by měli žít vedle člověka bez nějakých velkých konfliktů. A divoci, kteří sem přicházejí z Polska, z Německa, z druhé strany z Rakouska, případně ze Slovenska do Beskyd, tak jsou vlci, kteří se pochopitelně dostávají do konfliktu se zájmy zemědělců. A protože patříme k zemím, kde vlk je jaksi chráněn zcela bez jakýchkoliv mezí, tak vlci jako inteligentní zvířata jak si správně odhadují, že se jim nemůže nic stát, takže ztratili svoji plachost. A protože vlk, když loví, tak je současně i ohrožen, tak oni mají takovou strategii, že samozřejmě loví to, co jim dá nejméně práce lovit, a ovce jsou zcela bezbrané, takže jak si vnikají do těch ohrad s ovcemi a učí i své mladé, jak tedy zabíjet ovce. Oni často sežerou třeba jednu kýtu z jedné ovce, ale zardou si jich 20. Ano, ano. Že ty škody jsou značné. No a stanovisko našeho ministerstva životního prostředí, tedy ministerstva na ochranu vlků, je takové, že prostě český stát, my všichni se máme složit, abychom odškodnili zemědělce, ale hlavně jaksi vlkům nesmí být skřiven ani chlup na hřbetě, což má ještě druhou stránku, a sice, že platí velmi neochotně, takže ty náhrady nepokryjí škody, které ve skutečnosti vlci napáchají. No, jeden vlk během svého života vlastně nás stojí asi 12 milionů korun, když se to přepočte na ty škody od malička až do smrti. Oni také loví nejenom přemnoženou zvěř jako srnčí zvěř a podobně, ale loví s oblibou taky například
daňky v oborách nebo jiná zvířata, která by měla být chráněna, protože se jim podaří vniknout třeba do těch ohrad a působí tedy značné škody. Takže já jsem přesvědčen o tom, že Česká republika tady nemá takové oblasti, ve kterých by mohl vlk žít bez konfliktu s člověkem, a proto sem vlci nepatří. Existují v Evropě oblasti, které jsou málo zalidněné a kde tedy není důvod, proč by tam vlci nemohli žít, ale nemyslím si, že bychom měli být šťastní, že se k nám vlk vrací. Ta argumentace ochranářů je často opravdu bizarní. Oni třeba tvrdí, že vlci mají větší právo než lidé tady žít, protože tady byli už před lidmi. A na to někteří zemědělci říkají, že chov ovcí tady byl ještě před ochranáři. Takže je to jaksi trvalý konflikt a má svoji symboliku, protože ta představa, že jak si všichni mají stejná práva a že tudíž my nemáme jaksi právo na svůj životní styl a svůj domov a ochranu svých zájmů, tak ta představa je tedy pro mě nepřijatelná. Nedomnívám se, že kdokoliv má právo se usadit kdekoliv, a ti, kteří tam žijí doposud, jako k tomu nemají co říct. To se netýká samozřejmě jenom vlků, ale týká se to i jiných šelem a týká se to samozřejmě i imigrantů, jakkoliv se to může někomu nelíbit. Prostě proto, že ti domácí mají právo, aspoň se na to tak tradičně díváme, hájit své vlastní zájmy proti zájmu těch, kteří přicházejí. Argumentace, že imigrace je přirozená, že byla vždycky a vždycky bude, ta argumentace je pravdivá, ale už se zapomíná na to, že taky obrana před imigrací vždycky byla, je a předpokládejme, že také bude, a že ti, kteří se brání, mají přinejmenším stejné právo jako ti, kteří migrují, ať už jsou to tedy vlci nebo lidé. Oni pochopitelně, vlci také jak si mají své zájmy, také se chtějí rozmnožovat a uchovávat jaksi své příležitosti, ale z toho pro nás neplyne dle mého soudu povinnost, abychom jim ustupovali. Já samozřejmě jsem pro rozmanitost živé přírody a velmi mě mrzí jako bývalého amatérského entomologa, že příroda u nás chudne, ale na druhou stranu si myslím, že ty příčiny jsou trochu někde jinde a že ta zásada, která se někdy uvádí jako zastřel bobra, zachráníš strom, takže prostě je nepřijatelná. Vidíme to ještě dramatičtější formě v případě vider, kdy vidry, které se přemnožily dramatickou rychlostí během několika málo let, během zhruba 10 let, na jich přibylo o 3 zády, tak v některých oblastech zcela vyhubily ryby, včetně tedy chráněných druhů, které tam byly jaksi dlouhodobě chráněny a které tam byly uměle vysazovány a nyní se tam již opět nevyskytují. No a někdo může namítnout, že přece vznikne rovnováha mezi vidrami a rybami, ale ta rovnováha nevznikne, protože vidra, když vyloví veškeré ryby, tak se prostě přestěhuje jinam, zatímco ryby tu šanci nemají, ty se nemají kam přestěhovat, prostě z toho potoku neutečou a nepřejdou někam jinam. Takže já si myslím, že bychom měli uvažovat racionálně a ty demagogické argumenty některých ochranářů přírody
nebrat vážně. Já jsem byl rád, že na zemědělské konferenci, kterou jsme letos organizovali, vystupovali zahraniční hosté a jedna německá odbornice na vlky tam hovořila o tom, že vlky je třeba chránit, ale současně je třeba chránit i zájmy zemědělců, brát je vážně a prostě hledat taková východiska, která nejsou nepřijatelná, že v hustě osídlené krajině, kde je intenzivní zemědělství, prostě vlci nemají co dělat, tam prostě nepatří. Měli by se střílet, vlci tím získají svoji původní plachost a nebudou problémem. Tak přejdeme na jiné téma. Vy jste, pane doktore, psal na Nové republice už celou řadu článků o amerických volbách. A samozřejmě je to zajímá celý svět, protože to ovlivní celý svět. Jak vy se díváte na to, co se děje ve Spojených státech? Já už jsem viděl první na videu první potyčky mezi příznivci, tedy to byli BLM, a potom to byli ti takoví ti středostavovští mladíci, kteří podporují Trumpa. Jak vy to vůbec vidíte, ty výsledek těch voleb v těch Spojených státech, a zkusíte si odhadnout výsledek? Já jsem zatím, abych se přiznal, tak jsem nečetl, jak by to mělo dopadnout. No, já bych v prvé řadě chtěl využít této připomínky k tomu, abych připomněl, že protože narůstá cenzura a náš web Nová republika figuruje na seznamech různých neziskovek, které spolupracují s oficiálními orgány, jako je ministerstvo vnitra, na dosti vysokém místě, tak jsme se rozhodli, že se maximálně jaksi opevníme proti možnosti zásahů do naší webové stránky. Takže jsme uspořádali takovou sbírku, oficiální sbírku na podporu webu Nová republika. Máme radost z toho, že už se nám podařilo vybrat zhruba polovinu té cílové částky a doufáme, že nám to umožní částečně profesionalizovat Novou republiku a že budeme nabízet ještě kvalitnější obsah než dosud. Takže pokud by někdo chtěl přispět, tak na Nové republice najde odkaz na tu příležitost přispět nějakou částkou na tu přestavbu Nové republiky do jaksi vyšší úrovně technické a předpokládáme, že i obsahové. Pokud se jedná o americké volby, tak si samozřejmě musíme klást některé otázky, protože když se dočítáme o těch volebních podvodech, které mají gigantický rozměr, my víme, že i u nás při volbách dochází k podvodům, že se přepisují volební lístky, což je velmi jednoduché, protože například, když jsou 4 preferenční hlasy, tak stačí tomu člověku, který počítá volební lístky, zaškrtnout jaksi pátého preferovaného a tím ten volební lístek je neplatný. Takže ano. Se zbavíte volebního lístku. Případně, protože mají k dispozici volební komise volební lístky, tak mohou některé jaksi zaměnit. Takže k tomu opravdu dochází, slyšel jsem o tom a také vím o případech, kdy někdo na konečném výpisu neměl ani jeden preferenční hlas, ačkoliv ho preferovalo všelké příbuzenstvo. Takže bylo vidět prostě, že ty volební lístky byly zničeny. To se dá zajistit samozřejmě jedině důsledně
tím, že ty volební, že volby budou organizovány tak, aby se riziko podobných podvodů minimalizovalo. A že všechny strany, kterým záleží na tom, jak že ty hlasy budou spočítány poctivě, tak mají vysílat do volebních komisí své zástupce, kteří by měli dávat vytrvalé pozor a ne se jít naobědvat nebo si zakouřit v době, kdy se počítají hlasy. Takže v těch Spojených státech, které stále někteří lidé tradičně vnímají jako vysoce demokratickou zemi, tak je zřejmé, že došlo k obrovským volebním podvodům a slyšel jsem takový vtipný komentář, že Spojené státy tak dlouho vyvážely demokracii, až jim žádná nezbyla. A vidíme, že ty stížnosti na ty volební podvody prostě narazí na to, že soudy je neakceptují z různých jaksi formálních důvodů a tudíž vlastně ti, kteří podváděli, jsou nepostižitelní, pokud tedy soudy postupují tímto způsobem. Prostě nepřipustí důkazy a tím je celá věc vyřešena. To s demokracií má málo společného. No a mně se líbil komentář sociologa Petra Hampla, který se pozastavoval nad otázkou, on si klade vždycky velice zajímavé otázky. Položil si otázku, proč zdá se ve Spojených státech tyto věci tak málo vadí. Ve Spojených státech sice tam vidíme protesty, ale ty nejsou tak masové. Kdyby k něčemu podobnému došlo v nějaké evropské zemi, tak jednak by si to nikdo nedovolil a jednak by ty protesty byly daleko masovější. A média si toho skoro nevšímají, jenom jako okrajové záležitosti. A on si to vysvětluje tak, že ve Spojených státech jsou lidé zvyklí na to, že vítězí miliardáři nebo nějaké loutky miliardářů a vítězí ten, kdo sebere větší množství peněz na volební kampaň a že tedy tam nějak o myšlenky a demokracii tak nějak moc nejde. A že jsou s tím dlouhodobě smířeni a tudíž ty protesty jsou menší, než by se dalo očekávat. Prostě pokud se zjistí, že se volební lístky sčítají nějakými stroji napojenými na internet a pak se ty výsledky upravují někde v zahraničí, tak to je záležitost tak strašná, že by všude jinde tedy musela vést velmi dramatickým změnám, ale ve Spojených státech zdá se, všechno běží jako na drátkách. Volitelé jaksi oznámili, že kandidát Biden za demokratickou stranu získal tuším 306 hlasů volitelů a dosavadní prezident jenom 234, takže jaksi výsledky skončily vítězstvím Bidena a všichni už s tím počítají a pokládá se to za samozřejmost a mnohé hlavy státu mu už s předstihem gratulovali, takže z toho je vidět tedy kam jsme se posunuli, kam jsme dospěli jako západní civilizace a že demokracie, která za posledních 100 let jaksi dosáhla jaksi zásadního významu, tak se zase velmi zvolna ztrácí, jako kdyby na ní nezáleželo. Takže myslím, že to je záležitost, které bychom si měli všímat a zabránit tomu, aby u nás byly možné podobné podvody, například v důsledku korespondenčních voleb a podobně. Pane doktore, ono to je v tohleto všechno v podstatě jako by v normách Evropské unie. Podívejme se na paní na českou eurokomisařku, paní Jourovou. Já jsem si musel dávat pozor, abych řekl správně to její jméno.
že já v soukromí používám trošičku jiné první písmeno. A ta vehementně bojuje za to, aby se tady zavedla mnohem a mnohem přísnější cenzura, než tady je dosud. A to, že tady cenzura je, to je bezesporu, víme to všichni. Máme každý na tom, v podstatě tu cenzuru máme zažitou. Stačí, když napíšete nevhodný komentář někde na weby, na ty stránky, pod nějaký článek a už vás vymažou a to je to nejlepší způsob. A dokonce jsem četl, že lidi, kteří tam napsali pravdu o migraci, co dělají migranti v Německu na základě videa, tak, nebo ve Spojených státech černoši. Já jsem viděl dneska video, jak vytrhli velkým tím pick-upem mříže obchodu se zbraněmi a vykradli ten obchod, to znamená, si nabrali hrst celé náruče zbraní a nábojů. A když se někdo napíše, tak dostane taky na rok ten takzvaný ban, to znamená, že ho zavřou na rok. A tohle to je všechno pod vlivem paní Jourové. Tak pane doktore, kde to vlastně žijeme? Kam to vlastně směřujeme? No, já bych vliv paní Jourové nepřeceňoval, když ona samozřejmě se na tom podílí, co jí síly stačí, ale i kdyby tam nebyla, byl tam někdo jiný, tak by ten proces stejně probíhal. Prostě proto, že ti, kteří v současné době vládnou, si jaksi volnou výměnu názoru nemohou dovolit. Oni vědí, že by nemuseli obstát a proto chtějí být nekritizovatelní. Víme, že to není nic nového, ale v dnešní době prostě není možné zavést rozhlas po drátě. V dnešní době existují jiné příležitosti, jak šířit informace, myšlenky, názory a proto oni to mají těžší, než bych jich litoval, ale já si myslím, že hodně spoléhají na tom, že budou tak pomalinku, polehoučku jaksi přitvrzovat a lidé si na to zvyknou, že žádná svoboda není a že cenzura je samozřejmostí a přestanou se tím vzrušovat. Asi jako ta pověstná žába, která se vaří v hrnci a protože ty změny teploty jsou pomalé, tak ona na ně nereaguje. Takže je to v podstatě stejný princip, jako říkal Goebbels, že stokrát opakovaná lež se stává pravdou. Oni vědí, že pokud paní Jourová neustále vystupuje v tom smyslu, že je zásadně za svobodu slova a proti cenzuře, ale současně, že je nepřijatelné šířit nenávist, dezinformace a podobně, no tak s tímhle může uspět, protože spousta lidí souhlasí s tím, že nenávistné projevy jsou nehezké a že se jim nelíbí a tudíž by měly být odstraňovány. Ovšem my se setkáváme neustále s nenávistnými projevy z té druhé strany, ale jaksi reakce na to, že právě tito lidé vyvolávají nenávist ve společnosti a stěžují se na to, že někdo tu nenávist jaksi pociťuje, tak s tím je potřeba zásadně bojovat. Já jsem se dneska zúčastnil několika schůzí na dálku a v jedné z nich v naší frakci se probíral dopis poslance Evropského parlamentu. Tady jsem si to mezi tím našel, Toma van der Driesche, tedy zřejmě Nizozemce, který si stěžuje ve svém dopise, že na Facebooku měl 215 tisíc příznivců a že tam publikoval ještě tedy poněkud rozmazaný obrázek související s uřezáním hlavy onoho učitele. A načež tedy jeho Facebook zmizel, už je to několik týdnů, nikdo nereaguje na jeho žádosti o vysvětlení a prostě Facebook nemá.
Takže se tam rozvinula diskuze, že všichni mají tedy podobné zkušenosti ze svého okolí, pokud se to nestalo jim samotným. Nicméně byl jsem překvapen jakousi odevzdaností a já si myslím, že my si to nemůžeme dovolit, to nechat jen tak být a musíme proti tomu ostře vystupovat, i když my nemáme žádnou exekutivní pravomoc, že bychom zasahovali do této činnosti. Já jsem přesvědčen, že je naprosto nesmyslný výklad, že ty sociální sítě patří těm zakladatelům a majitelům, že tedy si na nich mohou dělat, co chtějí, a protože jsou soukromé, to je zcela bizarní. To přece tam může přistupovat veřejnost zcela jaksi zdarma z vlastního rozhodnutí. Od začátku se s tím počítalo, takže to není žádná soukromá záležitost, to není žádný uzavřený klub, to je prostě činnost, která je veřejná. Je to asi tak, jako když někdo se snaží vyhodit hosta jiné barvy pleti z restaurace, protože se mu nelíbí, tak to je nepřijatelné, ale když někdo vyhazuje z Facebooku nebo z jiné sociální sítě někoho, kdo má jinou barvu názoru, tak s tím se máme smířovat. Jako, ta hospoda je taky soukromá. Takže jsou to služby, které jsou veřejné zcela zřetelně, musí tak být chápány a ostatně majitelé těchto sítí na to přistupují pod hrozbou různých jaksi daňových a jiných sankčních opatření a vlastně pod tlakem těch, kteří tady cenzuru zavádějí, abychom se pokud možno nic nedozvěděli a byli neustále vystavováni pouze jednostranné propagandě, jak jsme na to zvyklí. Ale jestliže si někdo stěžuje na jednostrannou propagandu z našich takzvaných veřejnoprávních médií a že tam zvou stále stejné lidi, no tak moje zkušenost je taková, já jsem byl zrovna včera v Českém rozhlasu, dostal jsem tam příležitost, abych se vyjádřil, byl jsem tam s poslancem Bendlem, s kterým jsme se přeli o smysl onoho zákona o potravinách, no ale na stránkách Českého rozhlasu Plus potom vyšel článek, kde na obrázku byl Petr Bendl a bylo tam prostě vysvětleno, že on se obává, že bude nedostatek potravin v důsledku toho zákona, což je naprostá pitomost a lež, a že opět budou stát fronty před obchody. Jo? Čili jako navenek se dává taková to jednostranná informace, jako kdyby tam mluvil Bendl sám a nikdo mu neoponoval. Jo? A nikdo prostě nereviduje smysl těch jeho tvrzení. Takže je neustálá snaha předkládat jaksi jednostranná tvrzení a zvát stále ty též hosty. A já si myslím, že to je nepřijatelné. A souvisí to také s tím, co se dnes děje kolem Rady České televize, protože konečně se tam dostali lidé, kteří se odmítají nechat zkorumpovat a kteří tedy hodlají zcela s vážnou tváří opravdu kontrolovat to, co se děje s penězi českých občanů, kteří přispívají na provoz České televize, co se pochopitelně nelíbí, protože spousta lidí tam má velmi dobré bydlo. Já bych tím nechtěl ale říkat, že všichni pracovníci televize jsou špatní, protože je tam nepochybně celá řada velmi slušných a schopných lidí, ale bohužel tam, kde na tom jaksi zvláště záleží z hlediska ochrany demokracie, tak tam působí lidé, kteří z mého hlediska jsou nedůvěryhodní a kteří se domnívají, že mají
jaksi právo svobodně šířit, co je napadne. No, může se to někomu zdát divné, ale veřejnoprávní média nemají žádný nárok na svobodu. Ty mají povinnost informovat objektivně, vyváženě a nemohou prostě ti redaktoři si tam psát jednostranně, co je napadne. To je naprosto nepřijatelné. Pane doktore, vy jste před chvilkou řekl jednu zásadní větu. A to, když jste hovořil o těch Američanech, že tam ani nejsou protesty na ty podvody a že si na to lidi zvykli. A to je přesně to, co tato vláda dělá s českými občany. Protože já jsem dneska četl na internetu názor, jen ať se udělá proti tomu koronaviru ještě větší lockdown, ať se už zakáže úplně všechno, ať se lidi uzamknou doma. A já jsem přesvědčený o jedné věci, a to je můj dotaz na vás, jak to vidíte vy. Já jsem přesvědčený, už dneska víme, že se tady obávají třetí vlny COVID-21, který by měl přijít mezi lednem a únorem. A já jsem přesvědčený, že přijde třetí, čtvrtá vlna a další vlny. A dokonce jsem četl takovou neblahou prognózu, že to uzamčení občanů doma, zákaz cestování, zákaz združování, zákaz chození do hospody, já nevím, a zkrátka do práce a domů, tak že si na to bude muset pomalu zvyknout, protože to bude trvat třeba rok další, celé dva roky a to je přesně tam, kam nás chtějí dostat, nemyslíte? Stanou se z nás nevolníci, kteří nebudou smět vůbec nic. Jak vy vlastně vidíte ten ošklivý anglický slovo, já tomu říkám domácí vězení, ale jak vy vlastně vidíte ta vládní opatření, to je jedna otázka. A druhá otázka, ale ta přijde až po té první. Takže jak vidíte to opatření vlády s tím omezováním lidských práv a svobod? Já myslím, že žádné vládě nelze závidět, pokud je konfrontována s takovou situací, jako je epidemie. To je jako kdybychom záviděli primátorovi povodeň. Je to prostě problém, protože nikdy nebudou všichni spokojeni. Někomu se ta opatření budou zdát příliš měkká vždycky a někomu příliš tvrdá a vždycky na to velká část lidí doplatí a bude mít jaksi právem důvod si stěžovat. Čili a já jsem si jist, že někomu opravdu je velmi vhod tato situace a vidí z toho nějaké pro sebe jaksi pozitivní výsledky, ale myslím si, že je potřeba jaksi velmi, velmi vážit ta opatření, jaká mají být, jo, protože všichni jsou nespokojeni, ale když bychom si položili otázku, nevadí vám, že někteří lidé, zvláště ohrožení, umírají, tak nikdo na to neodpoví, že mu to nevadí, nebo skoro nikdo, ani když lidi, kteří jsou asociální, zase není tak málo. Když položíme otázku, nevadí vám, že tedy zkrachují kvůli lockdownu živnostníci, kteří nabízejí různé služby a teď jsou bez příjmu, no tak taky nikdo neřekne, že mu to nevadí. Prostě všem to vadí a všichni si uvědomujeme závažnost té situace. Takže ono najít nějakou jaksi vyváženou úroveň je obtížné. Ale já si myslím, že ta opatření, ale to je jenom takový můj názor, já nejsem schopen o něm se dlouho přijít, že ta opatření jsou poněkud přehnaná, nevím do jaké míry, prostě proto, že nejsou úměrná tomu nebezpečí, které tady je, kdyby se jednalo o epidemii například moru, tak tam asi by
skoro všichni až na pár psychopatů, jak si souhlasili s tím, že velmi přísná opatření omezující jaksi lidské svobody jsou úplně na místě, protože to ohrožení je jaksi velmi značné. Jo. Všichni by s tím souhlasili a udělali by všechno proto při té obrovské smrtnosti, aby ta epidemie se zvládla co nejrychleji. Nicméně já si myslím, že tato epidemie až takový charakter nemá. Jo. Čili nejsem přesvědčen o tom, že ta opatření jsou přiměřená. Se hovořilo o tom, že zdravotnické služby tu situaci nezvládnou a jistě je dobře, že nějaká opatření byla, že to umožnilo prostě snížit nárůst případů, takže se to, ten růst onemocnění rozložil do delší doby s nižší amplitudou, že nebylo tolik nemocných najednou a že se ta situace lépe zvládla, ale vždycky je otázka, zda to bylo optimální. Pokud nebude, a to už jsem říkal opakovaně, pokud nebude jaksi vhodná vakcína, která bude účinná a bez nějakých těžko přijatelných vedlejších účinků k dispozici, tak ten virus tady bude kolovat dlouhodobě. I ve svobodném rádiu jsem o tom hovořil opakovaně. Problém je ten, že veřejnost je natolik nedůvěřivá, nemůžeme se tomu divit, že vznikají různé jaksi představy o nebezpečí vakcín. Vakcíny samozřejmě vždycky nějaké nebezpečí představují, jenom otázka, jak je velké a nakolik je tedy úměrné těm rizikům před ním, když má ta vakcína chránit. Takže někdo hovoří o tom, že ta vakcína byla vyvinuta příliš rychle a málo vyzkoušena. Pochopitelně, pokud by ta vakcína se vyvíjela 10 let, tak by možná jaksi měla menší rizika a lepší výsledky, ale mezi tím za těch 10 let by došlo jaksi k značným škodám. Takže je to vždycky otázka, co je tedy přijatelnější. Samozřejmě, že i tím, že jsem se nevyhranil, tak jsem naštval spoustu lidí, kteří sami vyhranění jsou, ale já si myslím, že vzhledem jaksi ke své kvalifikaci lékaře mám jaksi určitou představu o tom, že tady nelze všechny uspokojit. No, vidíme, že řada lékařů zdůrazňuje hospodářské škody a řada ekonomů zdůrazňuje zdravotní škody, jo, že prostě i mezi odborníky jaksi bývají jaksi názory, které dávají přednost tomu hledisku opačnému. Pane doktore, ono se jedná o to, to je moje další otázka, trošku to uvedu. Jedná se o to, že se uvažuje, mnohé státy to už chtěly udělat, že třeba Dánsko přijalo zákon o povinném očkování vakcínou ze zákona a byly tam takové protesty, ale tak masové a masivní protesty, že ten dánský parlament couvl a ten zákon stáhnul. A já se obávám jiné věci. Pan ministr zdravotnictví Blatný na jedné straně řekne, že očkování, ta vakcinace, že bude dobrovolné. A na druhou stranu za chvíli na to řekne, že samozřejmě ti lidé, kteří se nechají očkovat, tak budou moci za prvé chodit bez roušek, za druhé budou moci chodit do kina, do divadla, na sportovní utkání, cestovat, budou moci chodit bez omezení do obchodních domů a všude na veřejnost. Zatímco ti neočkovaní, tak ti taková práva mít nebudou. Není to v podstatě diktát na tu, a útok na tu svobodu rozhodování se? No tak samozřejmě, že to diktát je, ale i v případě toho původního očkování, které kdysi zavedl Jenner proti pravým neštovicím, které měly asi 90% smrtnost,
tak i tehdy existovali takzvaní odmítači, kteří se radši se vystavili riziku, že v epidemii zemřou, než by se nechali očkovat. A samozřejmě, kdyby onemocnili, tak jak si mohli přenášet to onemocnění dál. Jo. Čili je to vždycky otázka jaksi porovnávání závažnosti z těch rizik s těmi opatřeními. Jo. Tak jedno ze zásadních lékařských přikázání je primum nocere, především neškoď. Jo. Čili musíme vždycky vážit, zda to léčení v uvozovkách nebo ta prevence nepřináší větší rizika než to onemocnění samotné. No a pak je tady ta otázka jaksi lidské svobody a ta je velice problematická, je to moje oblíbené téma, protože lidská svoboda znamená, nebo každá svoboda znamená, že nemáte žádné, že vám nejsou kladeny žádné překážky. No a teď je otázka, jestli má někdo tedy právo ubírat svobodu jiným, prostě proto, že uplatňuje svobodu svojí. Jo, protože ta svoboda každého člověka by měla končit tam, kde začíná svoboda člověka jiného. No a pochopitelně, jestliže někdo v důsledku svého chování představuje pro jiné riziko, no tak už zasahuje do svobody někoho jiného. Jo. Čili jako je to docela složitá otázka a já si myslím, že lidé by se asi k tomu stavili jinak, pokud by viděli, pokud by byli v situaci daleko závažnějších důsledků té epidemie, než jak jsou s nimi konfrontováni. Jo. Že kdyby každý věděl, že mu zemřela půlka příbuzenstva, no tak by se k tomu asi lidé stavili jinak. Kdyby lidé nebyli jaksi nezískali nedůvěru vůči všem opatřením, které dělá vláda a vůči tomu, jak se chová často farmaceutický průmysl, tak by asi měli poněkud větší důvěru k těm produktům a asi menší obavu a menší tendenci protestovat. Všeobecně platí, že naprosto poklesla autorita. Autorita kohokoliv, autorita státu, autorita církví, autorita učitelů a vzrostla svoboda. To znamená, že všichni už se, jaksi máme pocit, že jaksi naše práva nemají hranice ani tam, kde začínají práva jiných lidí. Čili tady jaksi koexistuje několik faktorů současně, které pochopitelně vedou k těmto konfliktům, o kterých tady hovoříme. Takže jako, pokud by se jednalo o daleko závažnější epidemii, závažnější infekci s většími riziky, no tak bych se na to díval velmi přísně a měl bych za to, že opravdu ti, kteří mohou být jaksi nositeli toho onemocnění, takže jim má být upřeno nějaké právo, protože to právo by bylo v uvozovkách. Ale pokud se jedná o onemocnění jako to, o kterém hovoříme, tak tam si myslím, že to není úplně na místě, že to je poněkud přehnané. Je to tak a navíc, tady vystal problém. Spousta lidí, velké množství lidí, kteří onemocněli COVID-19 a teďka je úplně jedno, jakým průběhem prošli, tak to nikde nehlásili. Zkrátka se spojili s lékařem, řekli mu symptomy, řekli mu příznaky, on stanovil diagnózu a řekl, ani sem nechoďte, abyste nás tady nenakazil. Je to jasné podle těch příznaků a teďka poradí, co si má vzít. Ale já se zeptám na jinou věc, pane doktore. Vy jste lékař. Lékaři mají v prvé řadě léčit. A my se tady bavíme neustále dokola o vakcinaci, o vakcíně, což je prevence. Ale vysvětlete mi jednu věc. Jestliže pan profesor Beran na začátku nebo během jarní té epidemie toho koronaviru prohlásil, že řadu
pacientů i ve velmi vysokém věku vyléčil 50 let starým lékem izoprinosin, když je podán počátku. Vysvětlete mi, pane doktore, proč je tento lék v Česku nedosažitelný? Protože musíte mít recept od imunologa. A přitom ten lék prokazatelně pomáhá. Já mám spoustu, máme našich diváků, posluchačů, veliká spousta mi potom psala, že si ten lék sehnali třeba na Slovensku nebo v Polsku, anebo jeho ekvivalent Neosin Forte. A když měli první příznaky, tak si ho vzali, brali ho podle příbalového letáku tak, jak měli, a během 3, maximálně 4 dnů byli bez obtíží. Já jsem 14 dní pomalu umíral. Protože se to musí vzít hned na začátku, ten lék. Pane doktore, proč tady nemáme plné lékárny izoprinosinu? Proč tady nemáme plné lékárny léku na tuto nemoc? Proč se hovoří furt jenom o prevenci, o vakcinaci? Vysvětlete mi. No, já si myslím, že už Purkin zdůrazňoval, že je daleko důležitější chorobám předcházet, než je léčit. Čili já to takto neberu a pro mě jaksi tato zásada je svatá. Bohužel v řadě nemocí předcházet neumíme. Pokud se jedná o infekční onemocnění, tak v řadě případů toho lidstvo je schopno nalézt takové prostředky, jimž může předcházet onemocnění. Takže to za prvé. Za druhé, já samozřejmě to nemohu nějak ověřit, no to zase nebudíš chápáno jako nějaký alibismus, ale já nejsem odborník, který by mohl posoudit, jakým způsobem účinnost tohoto prostředku byla zkoumána, protože na to jsou jaksi přísné metodické jaksi nároky, jestli ty výsledky byly správně zhodnoceny, jestli ty výsledky byly ověřeny a tak dále. Čili jako tvrdit, že něco prokazatelné, je docela problém, jo? Protože ve středověku mniši taky psali knihy o tom, jak léčit, a oni taky psali, že když někdo má průjem, tak je potřeba k jeho nohám postavit lejovou svíci a zapálit, a k tomu napsali zkoušenou jest, jo, že to prostě mají ověřený a že to je spolehlivá metoda. Jo. Takže vždycky je otázka, jestli ty metody byly ověřeny, protože spousta lidí objeví něco a jiní pak objeví, že ten objev stojí za starou bačkoru, jo, což nevím, jestli se vztahuje tomuto případu, nevím, neznám to, je dokonce možné, protože vím o takových případech, že některé léky se nepoužívají prostě proto, že jsou příliš levné. Ano. Že farmaceutický průmysl by na tom nevydělal. Tak je pochopitelný, že v podmínkách, kdy farmaceutický průmysl je velmi jaksi výdělečné odvětví, tak do toho investuje spousta lidí své peníze a chtějí své dividendy. No a ten ředitel příslušného podniku má za úkol každý rok navyšovat zisk o 5, 7, 8%, ber kde ber, čili pokud se mu podaří například pod nějakou záminkou stáhnout z trhu levný lék, který je konkurencí, no tak bude oslavován jako někdo, komu se podařilo dosáhnout plánovaného zisku. Veřejnost se o tom samozřejmě nedozví a on je úspěšný. Takové věci existují. Já jsem se ve své praxi s tím setkal, jako ve svém oboru, kdy prostě lék, konkrétně dva léky, které byly prokazatelně účinné, tak zmizely z trhu prostě proto, že ty firmy
vyvinuli něco nového, co mohli nabízet za mnohem vyšší částky. Takže to je možné, ale já nemohu ani říct, že to bylo tak nebo onak, a to, že někdo profesor pro mě bohužel není zárukou. Já nemám jaksi žádnou znalost o tom autorovi, kterého jste jmenoval, a nemohu se k němu vyjadřovat. Já jsem spoluzakladatel Českého klubu skeptiků. Já si myslím, že je potřeba ověřovat všechny předpoklady. No, ověřovat, jestli to, z čeho vycházíme, je ověřeno. Pane doktore, já vás máme 20. hodinu. První hodina nám skončila. Budeme pokračovat po přestávce. A já jenom musím ohlásit posluchačům, že už můžou psát SMSky s dotazy na vás. A na telefon do studia Beta 731 720 756 a potom i volat. Ale ještě bych, pane doktore, s vámi probral, než dám prostor posluchačům, jednu otázku, na kterou jsem nedostalo. A to na váš názor na Brexit a tanečky kolem Brexitu a dělání všeho možného pro to, aby to ty Británii tak zhoršili, aby se ty ostatní státy zalekly a nechtěli jí následovat. Takže o tom bychom si mohli popovídat po přestávce a pak už by byl prostor pro posluchače. No, já se ještě musím předem omluvit, protože já teďka budu hlasovat o té přestávce a doufám, že to stihnu za tu přestávku. Dobře, tak. Takže zůstaňte připojený, já to stáhnu a ve 8:45 budu volat, ano? Ano. Domluveno. Tak máme po přestávce a já volám pana doktora Davida, jestli už to stačil odhlasovat. Stačil jsem to odhlasovat. Ano. Takže ještě jednou dobrý večer, pane doktore. Abych možná divákům vysvětlil, jak to s tím hlasováním je. Možná, tak, že by to mohlo někoho zajímat. Můžete, no. No, my samozřejmě hlasujeme v plénu, to znamená, že hlasují všichni poslanci najednou. A to tak, že nejdřív jsou nám jaksi sděleny ty, které dokumenty budou předmětem hlasování. Pak se dozvíme, jaké pozměňovací návrhy byly navrženy, včetně těch, co jsme navrhli sami. Následně potom jsou stanoveny termíny, ve kterých se hlasuje. Je to vždycky hodina a čtvrt. A během té hodiny a čtvrt je potřeba se připojit na vzdálenou plochu do Bruselu. Tam dostaneme mailem formulář, ve kterém jsou ty jednotlivé pozměňovací návrhy, případně celková hlasování. Ten formulář vyplníme a odešleme ho zpátky. Oni nám odešlou zase zpátky jiný formulář, který si musíme poslat k sobě, tedy v mém případě do Prahy, kde mám kancelář. Tam si ho vytisknu, podepíšu, naskenuju a zase ho pošlu zpátky a pak dostanu zprávu, že jako ten hlasovací lístek podepsaný byl v pořádku přijat. Takže takhle to probíhá. Vypadá to asi velmi jednoduše, ale je potřeba si uvědomit, že někdy těch pozměňovacích návrhů jsou stovky a zabere to řadu hodin, než člověk jak si nastuduje ten příslušný dokument a najde všechny ty pozměňovací návrhy a najde k ním nějaké stanovisko. Takže samozřejmě odhlasované to mohu mít jako dnes, kdy to bylo jenom 26 pozměňovacích návrhů za chvilku, ale musím to mít samozřejmě připraveno. Takže já jsem věděl, že nebudu mít odpoledne a večer čas, takže jsem si to připravil včera. Tak, tolik k hlasování. Tak a teďka velmi krátce, protože tady máme dotazy a vyvážení posluchači, teď nevolejte momentálně na pana doktora, až potom skončí to své povídání o Brexitu, protože to by si myslím vás zajímalo, protože tohle všechno, co teďka prožívá Británie, tak by Evropská komise a Evropská unie dělala i České republice, kdyby chtěla vystoupit. A vystoupit je nutné, protože to je hrozné, co se tam děje.
No, z toho, co jste teď řekl, vyplývá, co si asi tak myslí většina občanů o tom, jak probíhá to jednání o Brexitu. Tady se právě manipulativně podařilo dosáhnout představy, že Británie je strašný chudák, protože Evropská unie jí se snaží maximálně znepříjemnit ten odchod a způsobit jí co možná největší škody. Tak to jsem si ze začátku taky myslel, protože jsem jaksi neměl ty informace, které teď mám, ale ono je to poněkud jinak. Protože tím prozebníkem je Evropská unie a nikoliv tedy Spojené království. Evropská unie se zoufale snaží o to, aby jaksi Britové se nechali svázat vším tím, kvůli čemu z Evropské unie odešli. Ano, znamená, právě. Aby se nechali jaksi zavázat těmi závazky, které měli předtím. A to by samozřejmě nemělo smysl z Evropské unie vůbec odcházet, pokud by na to měli být jako předtím. Oni se chtěli od těch povinností osvobodit. A Evropská unie v řadě případů je na tom nepříjemně. A Británie může říkat ne a říká ne. Tím nechci říct, že odchod bez jakékoliv dohody by byl pro Velkou Británii výhodou. Jo? To výhodou není, že vždycky je lépe se dohodnout. Nicméně, jak říkám, tím prozebníkem je v daleko větší míře Evropská unie než tedy Británie v tom jednání. O co tam především jde? Jde tam o cla, protože ti, kteří vyvážejí do Velké Británie, samozřejmě chtějí vyvážet za podmínek co nejpříznivějších, takže si by byli rádi, kdyby Velká Británie na jejich produkty neuvalovala clo. A protože jsem v zemědělském výboru, tak vím, jaké důsledky to má v zemědělství a ty důsledky jsou velmi značné, protože Velká Británie dovážela skoro polovinu potravin, které potřebuje. A to v naprosté většině z Evropské unie. Čili je to obrovský objem zemědělských výrobků, asi 5% celkové produkce, kterou nyní nelze, 5% je obrovské množství, kterou nyní nebude možno tak snadno umístit ve Velké Británii nebo ve Spojeném království, aby byl přesnější, protože Spojené království na řadu těch komodit uvalí clo a může si je dovést odkud chce, což může vypadat jako, že by nám to mohlo být jedno, protože my sice Spojené království je jediná země, se kterou máme pozitivní obchodní saldo v oblasti zemědělství. To znamená, že tam víc vyvážíme, než o tam tu dovážíme, ale pro nás to bude mít velmi nepříznivé důsledky, protože ten přetlak neuplatněných výrobků zemědělských se přesune na nás. Oni se o to víc budou snažit to, co neuplatní Velké Británii, tak dovážet do východní Evropy, protože oni sami toho těch svých výrobků mají dost. Většina západních zemí má nadprodukci zemědělskou a musí se jí nějakým způsobem zbavit, protože je na tom závislá zaměstnanost na venkově do značné míry a tak dále. Různé zemědělské zpracovatelské podniky a podobně. Takže spousta toho, co Británie nepřijme, tak se přenese k nám. A už dnes třeba je možné vidět jaksi nabídku irského hovězího masa, ačkoliv my máme masa hovězího nadbytek, tak se sem bude dovážet z Irska dotované, tak aby tím to poškodí české zemědělce. A pro například to hovězí maso je naprosto dramatický problém pro Irsko, protože to je obrovský objem prostě
hovězího, které vyvážely do Spojeného království. Další problém je rybolov, který nás příliš netrápí, ale doposud byla taková dohoda, že některé země, jako je Francie, Belgie, Nizozemí, Španělsko, že tyto země lovily ve vodách Spojeného království a naopak. Jenže ten lov ve vodách Spojeného království je daleko výhodnější než naopak, takže pokud Spojené království nepřistoupí na, a zdá se, že ne, na tuto možnost, tak to bude pro rybolov v těch zmíněných zemích docela velká rána. Další podobná věc je to, že Evropská unie navrhovala Spojenému království, že případné spory se budou řešit u Evropského soudního dvora. No tak to na první pohled je naprosto bizarní nápad, protože když svoje spory svěříme někomu, kdo má tedy v rukou soud, tak můžeme očekávat, jak by to dopadlo. Takže pochopitelně na to tedy Spojené království také jaksi nereflektuje. Takže ve většině těch snah byla Evropská unie neúspěšná a je to spíše ve prospěch Spojeného království. Ale když jsme o tom jednali v zemědělském výboru, tak mě velmi nadával zástupce zelených z Německa, že já si stěžuji na to, že k nám budou dováženy přebytky, když naše frakce vlastně podporovala Brexit. No tak my jsme podporovali svobodu každého národa na vlastní sebeurčení a že ten Brexit nakonec i pro nás má nepříznivé důsledky, je sice pravda, ale jak si ta zásada by se měla uplatňovat v každém případě, tak těžko jsme mohli britské občany nějakým způsobem zadržovat v Evropské unii, pokud jak si hlasováním dali najevo, že tam být nechtějí. Takže jak si ten Brexit ve skutečnosti postihne obě strany, Evropskou unii i Británii, Evropskou unii více než Spojené království a do budoucna pro Spojené království pravděpodobně bude výhodou. Tak a teďka se dostáváme už k vašim dotazům, připomínkám a teď už budete moci na to známé telefonní číslo 713 720 756 i volat. Tak pane doktore, já beru hned první SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, a vašemu hostu z Nové republiky, které jsem členem. Nerozumím, proč se SPD nesnaží prosadit úpravu volebního zákona kopírující průběh voleb v Ruské federaci, kde je v každé volební místnosti umístěna webkamera nejen při sledování komise v průběhu volení, ale především při sčítání hlasů na volební komisi, aby nebylo možné poškozovat a přepisovat volební lístky. S dnešními technickými možnostmi jde o naprosto marginální náklady a požádal bych o podporu chlapců z Pirátské strany, která přeci prosazuje všechnu podporu elektronických voleb. Děkuji vám i panu Davidovi. Pavel z Turnova. Tak co říkáte na to umístit? Rusové to tam měli, ano, ale oni i Bělorusové v každé volební místnosti měli kameru, která jasně viděla, co který ten, hlavně při tom sčítání, komisař dělá. No tak zdá se, že v tom Bělorusku to nebylo nic platné, ať už si tento výrok vyložíme jakoliv, protože ani tam nebyly volby zcela demokratické, ale je otázka samozřejmě, jak ve skutečnosti dopadly a zda ta poražená strana by měla jaksi přijmout porážku. Když to porovnáme se situací ve Spojených státech, tak vidíme ten dvojí metr. Jinak samozřejmě ten návrh, nemám proti němu nic, naopak bych ho podporoval. Myslím si, že
To není nějaká věc, která by byla extrémně nákladná, určitě by přispěla k důvěře občanů ve výsledky voleb. Úplně by to nezabránilo podvodům, ale přeci jenom by je omezilo. Znamenalo by to větší tlak na vymýšlení dokonalejších podvodů, ale volební zákon v současné době, pokud vím, tak se neprojednává, tudíž těžko do něj lze zasahovat. Jo. Každý zákon se musí, aby mohl být projednáván, tak se musí takzvaně otevřít, někdo to musí navrhnout a někdo to musí schválit. Ten někdo je organizační výbor parlamentu a ten může zákon, který se nějak nelíbí, takzvaně zaparkovat na věčné časy. To znamená, že nikdy není předložen k hlasování. Jo? To se prostě může stát. Takže prostě pokud vím, tak volební zákon v současné době není projednáván, ale určitě by byla snaha jak si snížit pravděpodobnost volebních podvodů, protože nejenom proto, že jsou vždycky v náš neprospěch. Ano, ano. Máme tady první telefonát. Dobrý večer, teď můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapoare, zdravím vás, všeho hosta, pana doktora Davida i posluchače Svobodného rádia Václav z Plzně. Takhle, bohužel nemusím nesouhlasit s panem doktorem Davidem. Přežili jsme prasečí chřipku, prasečí mor či chřipku, asi to byl test. Dnes je to korona, zákazy, příkazy, které jsou naprosto nesmyslné. Vůbec jsem nepochopil reakci. Zhruba v únoru 20, jo, jsme to úspěšně zvládli, zavřením hranic, oblohu nám nehyzdili neužiteční malby přeletu letadel a podařilo se nám to pokořit. A pak se najednou to rozvolnilo a teďka se to zvrátilo nazpátek. A proč? To je prostě absolutní nesmysl a já jako absolutní už dlouho, 10 let asi nekuřák a nechodím do hospody už taky hodně dlouho, ale zakazovat lidem jako Čechům hospody a prostě tuhleto, tak to je a kouření, to je prostě proti mému přesvědčení. Děkuju, to je můj názor. Možná pan David má lepší názor a já jsem toho názoru, do dneška jsem si ho vážil daleko víc, než teďka po tohletom rozhovoru. Díky, nashledanou. Nashledanou. Tak to nevím, proč. Tak. No tak já to vím, já jsem to předem přece říkal, že ať už se vyjádřím jakkoliv, takže tím naštvu spoustu lidí, kteří mají zcela vyhraněný názor, takový nebo onaký, protože já jsem říkal, že oba ty postoje mají své oprávnění a samozřejmě třeba je vnímat jaksi v kontextu té situace. Takže jestliže někdo má vyhraněný názor, tak se mu nelíbí, pokud ten vyhraněný názor nezdílím, protože prostě mám pochybnosti o obou krajních stanoviscích. No, co k tomu dál dodat? Pokud se jedná o mor prasa, tak to nevím, to bych do toho snad ani netahal. Je to jo, prostě ta nedůvěra občanů v to, co se děje, je taková, že pochopitelně, jaksi zcela pochopitelně hledají nějaké nepříznivé úmysly a záměry jako za vším. Jo. Takže nakolik tomu tak je otázka, no, zakazovat někomu chodit do hospody, no tak, jak už jsem řekl, kdyby se jednalo o daleko závažnější epidemie, no tak by to bylo zcela na místě, jo. Tak asi kdyby tady byl mor nebo pravé neštovice, tak chodit do hospody by asi nebyl dobrý nápad a myslím, že občané by se toho dobrovolně vzdali, ale jestli k takovým opatřením jak si opravňuje právě tato epidemie, o tom mám určité pochybnosti. Jo. Čili ten, kdo je si jist, tak se mu nelíbí, že mám pouze určité pochybnosti. A jak už jsem řekl, rozhodně nezávidím těm, kteří se musí rozhodnout, protože tak či onak naštvou spoustu lidí.
ať se rozhodnou tak nebo onak. Takže jak vidíte, tak se to osvědčuje. Proto já se snažím odpovídat na všechny otázky. Já myslím, že každý postřehl, že neodpovídám vyhýbavě, ale ty věci nevnímám jako jednoduché, abych řekl, je to tak, až mi tec. Jo, čili samozřejmě, že politici, když mohou, tak se vyhýbají otázkám, které jim jaksi nepřinesou pozitivní ohlas. Jo? To je pochopitelné. No ale někdy nastanou situace, kdy si veřejnost oprávněně žádá velmi rázný zásah. A v tom případě se nelze ohlížet na nějaké jednotlivé hlasy. No. Takže ta věc je daleko složitější, ačkoliv mnozí vnímají až příliš jasno. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Julie. Já vás tam všichni zdravím a chtěla bych poprosit pana Davida. Mám v tom trošku zmatek, jak mluvilo o očkování a osobní svobodě. Já jsem teda do dneška asi žila v omylu, protože jsem měla pocit, že ten, kdo se nenechá očkovat, ohrožuje sám sebe a ne nikoho jiného, když přece ten očkovaný tomu nemůže ten neočkovaný ublížit. Asi mám špatné informace. Ale paní Julie, přesně tento dotaz nám poslala další dáma v SMS-e, paní Zuzana, která tam píše, té otázku na pana doktora Davida, jak může neočkovaný člověk toho očkovaného ohrozit, když tím onemocnit nemůže. Takže je to naprosto stejná otázka. Pane doktore, tak jak co máte? Já jsem jen blbá zdravotní sestra, asi to on ještě nechápu. Děkuju moc, naschle. Naschle. No tak já nevím, jestli jsem blbý lékař, ale já to chápu. Prostě pokud je někdo neočkovaný a onemocný, tak to šíří. Pokud je někdo očkovaný, tak by onemocnit neměl a proto by to šířit neměl. Takže tím, když se někdo nenechá očkovat, tak je nebezpečný, pokud onemocní. A pravděpodobně, že onemocní je daleko vyšší, než kdyby byl očkovaný. Já nevím, co je na tom složité, kde se to zdá docela srozumitelné. Tak já osobně chtěl zdůraznit, že pochopitelně je to potřeba brát ve vztahu k závažnosti té epidemie. Jo, protože někomu se to závažnost jeví jako nízká, někomu jako vysoká. To je, když řeknete těhotné ženě, že která onemocněla zarděnkami, že je 5% riziko, no tak u těch zarděnek je riziko vyšší, že je řekněme 90% riziko, že dítě bude jaksi vážně poškozeno, no tak některé ženy to budou vnímat tak, že je vlastně 10% naděje, že bude zdravé a to je docela jako 10% naděje, jo? Čili to je vždycky otázka, kdo to vnímá, co je přijatelný riziko a co není přijatelný riziko. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Michal Vonásek z Železné Rudy. Já bych se rád zeptal, všechny vás zdravím. Tam někde hraje nějaké rádio vzadu. Nemám žádný rádio tady. Nezlobte se, nezdržuju. Rád bych si podal otázku, rád bych se zeptal, co to znamená to trojmoří. Dobře. Krátká, jasná otázka. Díky, poslouchejte rádio to odpověď. Budu poslouchat, nashledanou. Ano, nashledanou. No, o Trojmoří se hovoří jako o té oblasti jaksi zeměpisné nebo geopolitické, která dosahuje k mořím ve východní části Evropy. A to propojení zemí v tom Trojmoří mělo již v 19. století jaksi zabránit Rusku v pronikání do Evropy. Jo, proto se hovoří o Trojmoří a má tedy být jaksi příležitostí Rusko jaksi oddělit od zbytku Evropy. Takže to je ta oblast jako od Polska až po Rumunsko, Bulharsko. Ano. Tři moře.
Je to Baltské, Černé a Středozemní moře. Tak. Takže dáme další prostor další otázce. Zdravím do studia. Pane Davide, moc si vážím vaši práce, kterou vykonáváte v roli europoslance vlastence, protože důsledně hájíte české zájmy a velmi obsáhle nás informujete. Moc za to děkuji. Nyní bych měla dotaz. Jak dopadla blokace rozpočtu Evropské unie ze strany Maďarska a Polska? Proč se nepřipojil pan Babiš, přičemž tyto státy podpořil pouze prezident Zeman? A druhá otázka, jak dlouhý dáváte život Evropské unii jako celku? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z Jižních Čech. No tak samozřejmě, že žádný politik nechce vypadat jako někdo, kdo prohrál. O tom jsme mluvili už v případě Brexitu, čili dnes jsem slyšel na jednání naší parlamentní frakce německého poslance Gunnara Becka, který referoval o jednání v Bruselu, které tedy podrobně sleduje, v tom smyslu, že nakonec to dopadne tak, že ta vyjádření v té dohodě, která bude přijata oběma stranami, budou natolik vágní, natolik neurčitá, že to vlastně bude vypadat pro obě strany jako vítězství. Rozumíte mi? Jo, čili ta deklarace bude taková, že se vlk nažral a koza zůstala celá. No a v tom případě s Maďarskem a Polskem to je podobné, protože tyto dva státy ustoupily s tím, že má být jasně popsáno, co je to, jak si to narušení těch evropských hodnot a zásad právního státu. No a to bude docela jaksi obtížné a pravděpodobně to povede zase k nějakému vágnímu vyjádření, kdy bude obtížné dokázat, zda k tomu došlo nebo nedošlo. Takže takto to probíhá. Pokud to je můj výklad, já se domnívám, že je správný, ale mohu se mýlit. Pokud se jedná o tu druhou otázku, to znamená, jak dlouho nám vydrží Evropská unie, nebo jim vydrží Evropská unie, tak na to se velmi těžko odpovídá, protože v současné době Evropská unie jde do celé řady konfliktů a je otázka, zda to skorumpované úřednictvo, které se velmi drží svých výsad a pracovních příležitostí, dobře placených míst, ať již tedy v centru nebo v periferii, kde u nás to má téměř charakter protektorátního úřednictva, zdá se jí podaří jaksi udržet veřejnost v klidu a v nevědomosti, protože jsem přesvědčen, že kdyby lidé věděli o tom, co se děje a jaké to má důsledky, tak by asi v klidu nezůstávali. Takže v současné době Evropská unie jde do celé řady konfliktů a je otázka, jak z nich vyjde. No, jedná se tady například o ono prosazování zeleného údělu, kdy panuje taková fantastická představa, že když zrušíme uhelné elektrárny, uhelné doly a podobně, a budeme tady zavádět mokřady, které ve skutečnosti produkují daleko víc skleníkových plynů než stádo dobytka, tak že jaksi to snížení množství uhlíku se jaksi udrží nad hranicemi Evropské unie a my se budeme mít daleko lépe. Každému myslícímu člověku musí být jasné, že to neovlivní atmosféru na země kouli, že to bude mít jenom obrovské hospodářské důsledky ve smyslu škod. Jo, čili to je riziková záležitost, ale zatím se daří, že veřejnosti se líbí zelená barva a ta demagogie a vůbec nevědí, že neexistují žádné projekty, že se rozdá stovky miliard
euro na nějaké nápady, o kterých dneska ještě nikdo nic neví, protože neexistují. Neexistují žádné konkrétní projekty, existují jenom cíle. A ty žádosti nakonec mohou být schváleny, ačkoliv se s těmi cíly míjí, protože ty peníze bude třeba utratit, aby to jako vypadalo, že všechno probíhá dobře. To je jako když v 50. letech se takzvaně prováděla kontrola korunou, že když se takzvaně prostavily peníze, tak vlastně byl splněn plán a nebylo tak důležité, jestli se něco postavilo. Takže myslím si, že Evropská unie se vystavuje jaksi velkým konfliktům a pokud se lidé dozvědí, co se ve skutečnosti děje, tak budou daleko kritičtější. V lidech se taky pěstuje přesvědčení, že rozpad Evropské unie by byla tragédie a že jsme byli sice před Evropskou unií, ale bylo nám hrozně špatně a po ní, že bychom už nemohli být vůbec. A to není pravda. Samozřejmě. Tak další dotaz. Dobrý večer. Rád bych se pana doktora zeptal, co to znamená, že vakcína COVID je tak RNA vakcína a zda nemůže být něco pravdy na tom, že vakcína bude měnit genom očkovaného, ptá se Michal Střebíče. No, existuje kyselina ribonukleová a kyselina dezoxyribonukleová. Ještě ty ribonukleové kyseliny, jich několik typů. A původně se nepředpokládalo, že mohou existovat organismy, které jejíž rozmnožování genetika je řízena ribonukleovou kyselinou. Byl předpoklad, že musí tam být vždycky dezoxyribonukleová kyselina, ale ukázalo se, že některé viry mají ribonukleovou kyselinu a ta jim umožňuje se prostě, nebudu zabíhat do podrobností, rozmnožovat v těch organismech, které napadnou. Jo. Čili jako, to je tak na vysvětlení toho RNA. A ta druhá polovička otázky? Ta druhá polovina otázky byla, zdali to očkování neovlivní lidský DNA. No tak ty viry, RNA viry, samozřejmě si přizpůsobují procesy v těch buňkách tak, aby místo, aby probíhaly normálně, tak se přemění na továrnu na výrobu virů ty jednotlivé buňky. Čili v tomto smyslu samozřejmě ovlivňují tedy jaksi ty procesy uvnitř buněk, které napadnou. Ale nějaká představa, že by, nevím, jaká představa je s tím spojena u tohoto zatele, že by se nějak člověk změnil, změnila jeho podstata genetická zásadním způsobem, tak to jako nevím a o tom pochybuji, nebo nevím, jak je to přesně míněno a co se tím rozumí. Jdeme na další otázku, abychom nezdržovali. Dobrý večer. Chtěla bych se pana doktora zeptat, proč jsou tělesně postižení zařazení mezi rizikové, teď mi to zase se zhaslo, mezi rizikovou skupinu, co se týče koronaviru. A proč jsme vůbec rozděleni do skupin? Vždyť 70-tník může být odolnější než 30-tník. Je to všechno moc divný, píše Marie. Tak proč jsou postižení zařazení při tom covidu do rizikových skupin, taky nechápu. No, ono samozřejmě obecně záleží o tom, jaké jde postižení. Samozřejmě, že mladý člověk může být ve skutečnosti mnohem náchylnější k onemocnění než člověk starý. Nicméně tady se uplatňuje statistika, že obecně vzato staří lidé jsou méně odolní. Neplatí to o každém jednom starém člověku a neplatí o každém jednom mladém člověku, že je více odolní, ale prostě je to statistický předpoklad.
No a ten jak si platí i u těch jaksi tělesně postižených, ale samozřejmě důsledně záleží na tom, jak je postižen. Jo. Jako jestli například má nějaký defekt končetiny, tak to nějak mu nebrání v tom, aby jaksi bez problémů dýchal a aby mu správně fungoval krevní oběh a podobně. Takže nevím, jsou to všechno, vychází to z nějakých statistických předpokladů. Určitě, když někdo vymýšlí ta opatření, tak asi nemůže vycházet z abecedního seznamu občanů. Musí hledat nějaká kritéria, která nějak souvisí s riziky. Tak další dotaz. Dobrý večer všem, píše Milan z Těrlicka. Pane doktore, tak se nám tu blíží Norexit, i když nejsou Norové v EU, ale platí EU velké výpalné. Zřejmě dojde k dominovému efektu. Co na to říkáte? Já se přiznám, že o tom nic nevím, že by Norové jaksi odmítali přispívat na takzvané norské fondy, protože i Švýcaři přispívají, jak víme. Takže nevím. Nevím o tom. Nemohu se k tomu vyjádřit. Ale je možné, že v Norsku existuje u úřady občanů nějak velký odpor k tomu, aby Norové platili členským státům Evropské unie nějaké norské fondy. Tak norské fondy v podstatě zasahují do chodu jiných států. Například já vím o tom, že norské fondy jako příjemci určité finanční částky z norských fondů je i ministerstvo vnitra České republiky. Takže ty norské fondy fungují takhle. To já nevím. Já například vím o několika projektech placení z norských fondů, které byly velice prospěšné, ale to neznamená, že by nebylo možné najít jiné zdroje na realizaci těch prospěšných akcí. Další dotaz. Dobrý den. Ptám se pana doktora Davida, proč se prosím u lidí, kteří COVID prodělali, neskoumá, jak dlouho mají přítomné protilátky, jak dlouho jsou imunní. Děkuji a zdravím vás oba. Podpis tady chybí. No to se samozřejmě zkoumá, ale na nějakých vzorcích populace. Neskoumá se to u každého jednotlivce. No, bylo by to nákladné a jako zkoumat to na nějakých reprezentativních vzorcích populace má smysl, protože ty výsledky se dají zobecnit. A dá se tedy odhadovat, jaká opatření by měla být provedena, aby se lépe zvládala tato epidemie. Já jsem to čet, tady ty předpoklady, protože jsem to sám prodělal a bylo tam řečeno, že to záleží na, jsem se dočetl, na průběhu. Ty pacienti, kteří prodělali těžký průběh toho COVID-19, tak mají šanci, že budou mít 6 až 7, někdy se uvádí až 8 měsíců imunitu proti viru, kterým byli nakaženi. Ale protože já vím a vám to od dvou opravdu renomovaných virologů, tak jmenovat je nemůžu, protože by je zastřelili snad, ale mluvil jsem s nimi oběma, tak jarní vir, pane doktore, a podzimní vir jsou dva různé viry. Proto se taky může stát, že onemocní lidi i po druhé, protože na ten druhý vir nemají ty protilátky. No to se může stát a to je běžné u mixovirů, které jsou původci takové typické chřipky, která se vyskytuje taky ve formě pandemii po celém světě, šíří se hlavně leteckou dopravou, tak tam taky každý rok prostě ten kmen je trochu jiný a má trochu, ty viry mají jiné vlastnosti a ty protilátky se tvoří proti jednotlivým částem těla toho viru. No a pokud je ten vir pozměněn, no tak ty protilátky nemusí být nutně účinné.
Ano, proto taky třeba generální ředitel České pošty je už po druhé s covidem hospitalizován, byl na jaře a teď na podzim znova. To je asi nejznámější člověk, který onemocněl při obou dvou těch vlnách. Tak další dotaz. Dobrý večer do studia. Hovořili jste o lécích na covid. Zajímalo by mě, jak to dopadlo s léky od pana Okamory. Používají se v nemocnicích a nebo jsou také v lékárnách? Pan Babiš říkal, že žádné léky na covid neexistují a proto se budou používat vakcíny. Hezký večer, Josef z Kolína. Tak, no, pochybuji, že pan Babiš by se vyjadřoval takto autoritativně. Samozřejmě, že existují léky, které zmírňují průběh toho onemocnění. Já nevím, jaký je konkrétní osud těch léků, které pocházely z Japonska a které pomáhal pan Okamura zprostředkovávat jejich uplatnění, ale jaksi na řadu chorob existují léky, které neléčí stoprocentně, ale zmírňují průběh toho onemocnění. To jsou také léky a také jsou užitečné, ale samozřejmě, že trvalá imunita nebo dlouhodobě vytvořená imunita je účinnější, protože předchází vzniku onemocnění nebo dochází k onemocnění s méně těžkým průběhem. Já právě jsem se svého ošetřujícího, to bylo to, pane doktore, zajímavé, já jsem byl ošetřován lékařem přes telefon, protože když je ten covid, tak se nesmí chodit nikam, aby se nenakazili ty ostatní. Tak tam právě mi bylo řečeno, že 6 až 7 měsíců po tom těžkém průběhu toho covidu by člověk měl být imunní. No, kéž by tomu tak bylo. No, bude to jistě velmi individuální, no, tak kdyby se vyjádřil, že 3 až 10 měsíců, tak by to možná byla taky pravda, ale neznělo by to tak přesvědčivě. Jasně, jdeme na další otázku. Dobrý večer do studia. Pane doktore, prosím vás, vysvětlete nám váš názor na to, jak to dopadne mezi Tureckem a Řeckem. Ptá se posluchač Martin. No, toho já se velmi obávám, protože velkým spojencem Turecka je zejména Německo, které bylo nyní v druhém poletí letošního roku předsedající zemí Evropské unie a které se snaží jaksi chránit zájmy Turecka, protože německé firmy mají obrovské investice v Turecku. Německé banky půjčily Turecku značné částky, o které by mohly přijít, a německé zbrojovky Turecku dodávají zbraně, takže to přátelství je tímto způsobem velmi jaksi stvrzováno, bych řekl. A toto přátelství je tradiční a existuje už od 70. let 19. století, čili 150 let je Německo napojeno na Turecko a obráceně. Ano. A Německo se bude snažit, aby tedy Turecko fungovalo, Německo se snaží, Turecko, nebo se snažilo, nevím, jak je to teď přesně, Turecko protlačit do Evropské unie, což by podle mého názoru mělo velmi tragické důsledky. A obávám se, že na Řecku záleží těm významným zemím Evropské unie mnohem méně. Víte, že na straně Turecka je také Itálie a Španělsko, protože jsou to tedy italské a španělské banky, ale ku podivu také Maďarsko, které jaksi odvozuje svůj původ od turkických kmenů, takže má jakýsi zvláštní vztah teda k Turecku, a jsou to i některé další země, ve kterých má Turecko velmi významný vliv v Evropě. A proti Turecku je tedy hlavně Francie z těch významnějších zemí. A něco jiného je ovšem názor obyvatelstva Turecko a jaksi muslimský fundamentalismus, který Turecko značně pomáhá šířit, tak se netěší velké popularitě
u původního obyvatelstva Evropské unie a s tím budou muset také jednotlivé vlády počítat. Čili oni se snaží, aby toto téma vůbec nebylo nastoleno. Naše frakce v Evropské unii opakovaně žádala sankce proti Turecku, to už od té doby, co tam jsem se opakovalo několikrát, já sám jsem vystoupil s těmito návrhy a výsledky byly takové, že nastalo vždycky hluboké mlčení. A když už ta situace byla neúnosná a naše frakce opět navrhla v případě takzvané Varoš součást Kypru, který je okupován Tureckem, tak jsme žádali jednak přerušení přístupových rozhovorů s Tureckem, protože se stále s Tureckem jedná o vstup do Evropské unie, a jednak o hospodářských sankcích. No tak samozřejmě výsledkem bylo, že všechny ostatní frakce, zdůraznuju všechny, to znamená kromě SPD, když se podíváme na Českou republiku, se spojili a vytvořili jaksi konkurenční návrh, který na rozdíl od sankcí prosazoval to, že vyjadřoval hluboké znepokojení a vyzýval Turecko k čemu si, no, což je naprosto k smíchu. Ale musím říct, že jistá část, a teďka nechci se splést, ale jistá část našich poslanců v Evropském parlamentu, přestože jsou členy jiných frakcí, tak si jaksi nedovolila pro takové usnesení příliš tedy horovat a vyjadřovali se rezervovaně, jo? Protože je to jistá forma podpory Turecka. Naprostá většina byla tedy pro toto usnesení. Já jsem byl proti, většina naší frakce se zdržela, protože nevím, proč bychom měli prosazovat usnesení, které je totálně bezzubé. Myslím, že to je hanba. Ano. Tak, pane doktore, máme po 9. hodině. Já vám děkuju, že i přesto, že jste byl při tomto pořadu jakoby na schůzi Evropského parlamentu, takže jste si na posluchače Svobodného rádia udělal čas. Přeju vám, aby se vám práce v Evropském parlamentu dařila. Přeju vám jednotnost vaší frakce, protože se objevily takové náznaky, a hlavně, když to tak sleduju, tak vám přeju hodně silný nervy, protože ty jsou tam asi potřeba. Ještě jednou díky za váš čas a přeju vám hodně úspěchů v práci. Já vám děkuji za pozvání a pozdravuji všechny posluchače, kteří vydrží 2 hodiny poslouchati vesměs špatné zprávy a názory, které možná neodpovídají jejich původním představám. Děkuji. Já mi taky děkujem a teď už vám přejeme krásnou dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s europoslancem doktorem Ivanem Davidem a my si teď ještě pustíme na závěr písničku a potom už předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.